Čau, vítám tě u nového videa. Dneska se jdem podívat na moji S14, jak vypadá ve dne, jaký tam je bodykit, co je tam v motoru udělané. A ráno jsem byl v vlakovně, namontujem si tam nový díl, který jsem přivezl a ukážem si to auto celkově, namontujem ten bodykit, ať to vidíte, jak to bude vypadat na dráze a řeknu vám, jaké tam jsou ještě další plány skrze nějakou estetiku, skrze nějakou funkčnost a tady tyhle věci. Takže jdeme na to. Tady parkuje vítěz svoje nové auto od Michala Reicherta. Tady je 36, která už má nachystané věci, musí se tam pár věcí ještě doladit a už bude hotová. Tady je Honzova 36, Katrův zabíjacký stroj. Katr jezdí teďka na slalomy a testuje si tam auto. A škoda, má zavřené. Ale už má rám každopádně hotový, možná jste viděli videa a maká na tom. Maká na tom. Jak Rudy má na starosti Variora, stará se o to, aby se všechno stihlo tak, jak má. A to mě tady všichni pomáháme, no. Tady je Turbo 46 a tady je 14. Mám 14 trošku rozebranou, ale ve své podstatě jenom části bodykitu už, protože jsme je měli schované. Protože, když se na to dají ty prahy, tak tady strčí sotva botu. Takže je to dost nízké, aby se tím dobře dalo manipulovat. A navíc tady tyhle splitery na tom jsou dost nachylné na to, že spousta lidí do nich zakopává tak, tak v rámci bezpečnosti to bylo sundané. Každopádně tohle auto má i centrální zamykání. Honestly, I don't know who the fuck to trust, is he my friend or my foe? I must exit, bro, yeah, she give me that clean ass roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at all this silly, I'm about to ban me. Baby's yellow text, she wanna give me like candy. Rám, který je celý růžový samozřejmě. Já jsem ho nechtěl růžový, ale když jsme byli u Peti Matušíka, tak říkám, tak co, dáme to do růžová nebo do černá a všichni úplně, dej to růžové. Tak jsme to dali růžové, no. Ale je to docela dost toho auta vidět. Dost to tam razí. Potom ještě tady ta vzpěra zadní, ta je taky růžová. A nevím, je to docela divočinka, uvidíme, když tak se to předělá možná do černé. Zatím to je růžové a vypadá to dost šíleně. Dřevěný volant už je namontovaný. Máme tady teďka provizorně danou jednu sedačku, ale budeme ji snižovat dolů, protože je hrozně vysoko a já když si sednu, tak mám hlavu jakoby dost vysoko a kdyby si měl rád ještě helmu, tak už jsem prostě úplně na stropnici a bouchám tady do té boční tyčky toho rámu. Takže sedačku musíme dát co nejníž, dneska to budeme možná kutit a uvidíme, snad to bude všecko OK. Je tady samozřejmě tohle dildo. Budeme tady dávat short shift, už ho máme nachystaný v regále, protože je to dost dlouhé. Budu dávat nakonec jinou hydru, protože tahle tu byla, nemá aretaci, to za prvé, a za druhé, já jsem zvyklý už nejvíc na tu, co mám ve 46, protože ta je taková masivní, skvěle se jde do ruky, má skvělou aretaci, která furt funguje, protože u spousty hydroček se mi stávalo, že ta aretace se vychodila, nebo ty zoubky se dojebaly a už to nefungovalo. RaceShop to vymyslel úplně jednoduše, skvěle a funguje to, takže sem budu dávat určitě hydru z RaceShopu. Potom je tady samozřejmě dřevěný volant, Greddy jednotka na turbo. Jsou tam dva režimy na to turbo, ale je tam nastavený jenom jeden. Protože když jsem se kluku ptal v projekt 86, jestli tam jsou dvě mapy, tak říkali, jakože silnější a slabší, tak říkali, na co slabší. Takže je tam jenom jedna mapa, možná to přeladíme, ukážem si to, já s tím nemám úplně zkušenosti, takže najdem někoho, kdo tyhle věci ladí a zkusíme si tam nahrát nějaké dvě mapy. Jinak zapalování funguje tak, že ty otočíš klíčkem, ale nejde nastartovat, takhle nejde nastartovat, je to všecko přes tenhle čudlík. Podržíš ten čudlík. Tady jsou budíky, je tady tlak oleje, teplota oleje, tlak turba a to poslední. Ne, něco s teplotou, ale nevím úplně, abych si přiznal, co to je. Jinak interiér je kompletně stock, tady bude radio jednodinkové, nějaké retro. Je tady basák, který tady bývalý majitel dal.
zesilovač a v tom vrchním plátu, které jsem nalakoval, no nalakoval, nastříkal do černá, protože bylo šedé, tak pod ním jsou dva basové reproduktory. Jinak zadek je komplet vytahaný, protože není třeba, aby tam byly sedačky. Já i do technického průkazu zapisu to, že to je jenom dvoumístné vozidlo, aby s tím nebyly problémy, protože všechno to jde, jenom je to na výjimky, všechno třeba to řešit. Ale o tom si řekneme za chvilku ještě víc. Takže to je interiér, takhle to vypadá. Jo, co se mi mega líbí, že si bývalý majitel pohrál. Teď to nebude samozřejmě vidět, ale ty budíky jsou podsvícené LEDkama. Takže nádherně svítí bíle a vypadá to úplně skvěle. Okay, takže 14 si chcípnem. Co se mi strašně líbí, je to, že ten interiér není dojebaný. Je prostě pěkný, je samozřejmě teďka zaprášený, ok. Ale jinak jako celek je prostě neponičený. Jediné co, tak tady je dírka. Kdyby náhodou někdo měl tenhle plast, tuhle část toho zadku, tak mile rád odkoupím, protože bych nechtěl, aby tam ta díra byla. A je to samozřejmě celé rozmasakrované a rozřezané kvůli tomu rámu, ale i tak bych tu díru chtěl dát pryč. Sedačky jsou z homologací, rám teďka řešíme, protože by ho tam chtěl mít zapsaný. Jde to, ale je to strašně moc papírování a buď to se to povede, anebo ho tam prostě vymontuju, anebo ho tam budu dávat jenom na závody. Musím to nějak vymyslet. Řeším to, je to prostě papíru a telefonátu a všeho, ale snad se to povede. No a pojďme se teď podívat na tu venkovní část. Chybí tam teďka Prahy, všecko si to sestavíme, ukážem si to jako celek na konci tohohle videa. Ale je tady tahle nádherná střížka, která je protažena až na zadní okno. Kluci tady udělali splittery, které jsou pěkně pozohýbané nahoru. Všechno je, tak jak děláme na Variorovi, všechno je kompletně v těch závitech, které jsou nanitované v kastli. Samozřejmě nemůže chybět ani ducktail. Jsou tady tyhle JDM světla, které si taky zapisuju do techničáku, protože tam jakoby je nějaká výjimka. I výfuk, který je poměrně dost velký, bych řekl. Řešíme všechno samozřejmě zapsání, protože jsou to všechno značkové komponenty a všechno jde, ale je to prostě běh na dlouhou trať. Takže řeší se to, proto mám i vlastně doteď ještě polské SPZky, protože chci všechny věci, co tam jsou, mít zapsané, protože jsou to všechno značkové věci, které mají na sobě nějaké certifikáty a chci prostě kompletně všechno mít zapsané, navýjimkované, aby to bylo prostě legál to auto. Protože, jak říkám, jde to, ale je to prostě strašné Víc baví jsou ty kola, jsou to worky originály. Já vím, možná si teďka řekneš, OK, ale proč tam dala růžovou? Proč tam dala růžovou? Je to úplně jednoduché, já ti to vysvětlím. To auto bude vypadat jako celek úplně jinak ještě, protože bude mít trošičku jiný design, samozřejmě esteticky jenom, ale až to vidíš jako celek, tak pochopíš, proč jsem dal růžové doplňky a myslím si, že to bude stát sakra za to, protože mám udělaný grafický návrh na počítači a je to šílenost. Každopádně na autě jsou felony, které nejsou vidět, protože je bývalý majitel zakýtoval přímo pod barvu. Je tady vidět takový decentní přechod, asi na foťáku úplně neuvidíš, ale je to tam trošičku jakoby cítit. Ale jinak je to skvělá práce. Já se trošičku akorát bojím toho, že až mi bouchne kolo, tak se může stát, že to třeba uletí a já to tam stejně budu muset potom udělat úplně jinak. Ale doufám, že se to nestane, budu si to hlídat a musí to vydržet prostě co nejdýl, nesmí se to dojebat. Protože já s tímhle autem chci jezdit hodně závody, nechci ho dojebat, protože není to prostě nějaké staré auto za pár tisíc, ale to auto má potenciál a hlavně dokonale funguje, protože ho stavili kluci v projekt 86 a je tam všechno udělané do detailu. Já jsem vám chtěl dneska ukázat podvozkovou část, ale tu si budeme muset pošetřit, protože nemáme volný ani jeden zvedák a já nejsem schopný to teďka prostě nikde zvednout. Takže podvozek si ukážem příště, ale teď pokračujeme dál dopředu. Co nás hrozně baví, je, že si s tím fakt vyhráli do detailu a tenhle originál blatník nadstavili pěkně a udělali z něho koguči. Což je úplně skvělé, protože to není žádné lamino, je to normálně plech a je to udělané na koguči.
tady to vypadá úplně dokonale. Celý ten body kit, až ho uvidíš na konci videa jako celek, tak to prostě všecko zapadá jeden díl do druhého a tvoří to nádherný celek toho auta. Ty brzdy, které jsem pořád sdílel na Instagramu, tak a říkal jsem ti, z čeho jsou, tak jsem vás chtěl trošičku všechny zmást, abyste si mysleli, že to je další Z-ko, protože ty brzdy jsou ze Z-ka a bývalý majitel dal na 14-ku. Já budu dávat akorát určitě jinou barvu, zatím jsem to neřešil, zatím to nechám tak, protože to auto vlastně bylo, když jsem ho dovez, tak bylo celé zeleno-zlaté. A já úplně to zlaté neholduju, takže jsme to předělali do takovéhle šílené barvy s hodně šíleným polepem. V přední části je tam beige bar úplně vychytaně udělaný, krásně sedí přímo tady na kastli, je zasunutý tady ve šroubku, tady je našroubovaný, takže drží fakt bytelně. Tady je trošičku upravený, aby to sedělo na narazník, ale rozhodně, když budu jezdit závody, tak budu jezdit jenom s tím beige barem, protože za chvíli si nasadíme ten přední nárazník a uvidíš, jak je to nízké a nerad bych ho očesal, protože sice je laminátový, ale je fakt zbytelného lamina. Není to, jak když koupíš prostě na netu nějaký obič, ale možná, teď se dívám, že možná je to i vystužené, že to někdo vystužoval přímo, ale každopádně je to jako fakt bytelný nárazník, který se nerozlame jen tak, doufám. Na tom předním nárazníku jsou samozřejmě taky splittery, mají i střížky takhle nahoru pěkně a na autě to vypadá fakt skvěle. Budeme si to tam teďka nasadit, nahodíme tam i tu věc, ukážem si teďka, kterou tam bude montovat a pojďme se konečně podívat blíž k motoru. Chladič, kompletně, no velká většina věcí je tam Mižmoto a my jsme tady jenom nastříkali, kočko čau. My jsme tam nastříkali jenom ten nápis Nissan, protože jsem ho tam chtěl dát, tak jsem si vyřezal na plotru a dali jsme ho tam. Jinak i tyhle trubky jsou černé, já si myslím, že oni to všechno lakovali, že to chtěli mít jako na hezko. Přední světla jsou skoro jak nové, jsou podle mě teda potažené nějakou ochranou folií, ale i tak vypadají skvěle. Jsou to zenky, já možná časem to přeskládám i na kouky. Mám kouky světla, nechci je tam zatím dávat, chci to mít zenky, protože velká většina 14 jsou kouky, tak jsem si říkal, že já si nechám zenky, aby to nebylo všechno úplně stejné. Kapota je plechová a najdeš na ní tyhle výdechy. Tenhle je originál, nebo je vyřezaný, ten druhý je fejkový. Je tam jenom nastrčený na té kapotě a není to prořezané. Samozřejmě je to o tom, že tam ten byl stejný, akorát si ho prořezali. Ale ta kapota hlavně váží úplný nesmysl. A proto tady máme tuhle kapotu. Je to taková ta s těma agresivníma nádechama. Sice je to nevýhoda, když začne pršet. Ta kapota je fakt skvěle zpracovaná. Má to i spodek samozřejmě, takže vypadá to jako originál. Akorát tam má udělané ty nádechy, je to připravené na zámek. Budem tam dávat klasický zámek, ale budem tam dávat i ty aerokeče, protože přece jenom je to lamino a nebudem riskovat to, že nám uletí. Takže jdem si ji tam nahodit. Takže kapotu máme namontovanou. Vypadá parádně, hlavně bude skvěle chladit, protože je tam obrovský odvod horkého vzduchu, do toho ještě obrovské dvě Sahary. Už se půjdem pát na motor, už se dočkáš. Kapota je navíc ještě přizvedla válečkama, takže to fakt chladí úplně maximálně. A motor vypadá takhle. Je to SR20D, což znamená 2 litr turbo. To se nezdá, jako když s ním točit klip a hned víš, kolik aut píská na turbo a kolik ne. To nemá turbo, já vím, fakt. Nemá, ne? Má to turbo. To má turbo? Jo. To má turbo. Kolik to píská na turbo? Tam je šneček schovaný. A tenhle motor je kompletně po repasu. Co jsem tak pochopil, tak historie toho auta je taková, že to stavil nějaký kluk, nějaký kamarád od
toho, co má projekt 86, garáž, a mu se vysypal ten motor, tak on si to od něho koupil, ten motor celý postavil, zrepasoval, udělal na novo a zastavil ho do toho. Takže to auto je, nebo mělo by být, teďka ve 100% stavu. Já jsem na tom motoru už ujel nějakých zhruba 1000 km, možná 1300, a měnil jsem tam už olej, zajíždím to prostě pořád, dávám tomu, ubírám, jezdím s tím jako plynule a ať se to pořádně zajede. Jinak co se týká toho motoru, uvnitř jsou tam vstřiky Deadworks, jsou tam kované pisty, nové pistní kruhy, nové těsnění, je komplet dělaná hlava a je tam sportovní palivové čerpadlo. Kluci mi říkali, že by to chtělo potom časem silnější, pokud bych se chtěl dostat na víc koní a dodělat tam pár věcí v motoru, aby to fungovalo tak, že by se tam dalo teoreticky naladit nějakých 490 koní. V tuhle chvíli to má nějakých 345 zhruba, takže je tam ještě dost prostor, ale já kolikrát říkám, že není úplně třeba to přehánět. Já to točím i na sebe, tam není staticky jenom motor, ale jak už jsem říkal, motor je po kompletním repasu, jsou tam udělané všechny věci a nejenom to, protože na tom motoru je tady olejová vana Greddy, která je sakra důležitá, protože 14 na to trpí, musí tam být víc oleje, hlavně to musí furt mazat to auto. To je úplný základ, jinak se ten motor prostě dojebe. Takže je tam Greddy, je to větší, je tam víc oleje, navíc je tady olejový chladič, díky kterému je tam zase více oleje a hlavně krásně chladí, protože je to přímo tady navedené přes tu masku, co je za mě super, skvěle udělané. Potom šnek, co tam je, tak ten je z Eva desítky, mohl by být třeba ze sedmičky nebo z osmičky, ale je z desítky. Nevím, z jakého důvodu tam dali, možná je lepší, kvalitnější, odolnější, těžko říct, ale je tam turbo z Eva. Je tady kompletně sání, FMIC hadice, Mishmoto hadice, takže není to žádný low budget. Vodní chladič, je tady Mishmoto zase, je tady spousta doplňků Mishmoto. K tomu jsou tady dvě obrovské Sahary. Všecko je automaticky načítla, všechno se spoučí tak, jak má, nemusíš si to hlídat, prostě všechno je úplně funkční automaticky. Tady je blow-off od HKSka tuším, jo, HKSko. Je tady keramická spojka Nistun jednotka, takže se to dá relativně v nějaké úrovni ladit. A to je asi tak všechno, si myslím, co se týká toho motoru. Ta Nistun jednotka samozřejmě není úplně ideální, ale je to takový ten základ k tomu to auto začít ladit a aby začalo jakoby trošičku jinak fungovat než na sériové jednotce. Samozřejmě nejlepší byl EcoMaster Black třeba, na kterém bych měl několik map, mohl bych si to auto upravovat a je tam samozřejmě mnohem víc možností to auto ladit, ale to má zatím čas. Malem bych zapomněl, podvozek je tady ISCčko, výškově a tu vlastně stavitelný, a samozřejmě jsou tam, dají se dělat i odklony. Potom je tady ta rozpěra, která je vlastně i vzadu. A v příštím videu si ukážem to, jak zvětšíme rejdy pomocí ramen a takových redukcí, které jsem objednal z Austrálie. Plus tam dáme delší tyčky řízení a měl by se nám docela dost zásadně zvětšit rejd, protože teďka tam je dobrý, ale čím větší, tím lepší. Čím víc bokem pojedem, tím líp. Pokud by tě zajímalo ještě cokoliv jiného, klidně napiš do komentářů, v dalším videu vám to natočím, ať máte kompletní info. Tak jo, tohle video se blíží ke konci, já ti ještě teďka natočím takový krátký showreel, ať to auto vidíš jako celek. A ještě jednou, pokud tě cokoliv zajímá, napiš mi do komentářů po tohle video a já už se teď těším na sezonu, až si spolu zajezdíme. Takže měj se hezky, zatím čau.